Nejlepším hráčem turnaje Ondrášovka Cup do 10 let byl zvolen Filip Kočvara. Filipe, jakou máš radost z téhle ceny? Já si myslím, že to je dobře, že zaslouží si to celý tým, že jsme si pomáhali. Máš nějakého oblíbeného hráče, který bys třeba chtěl jednou hrát jako on? Neymar. Třeba co si myslíš, že jsou tvoje přednosti ve hře? Tak já si myslím, že zakončit. A je jedno, jestli pravou nebo levou, jo? Jo. Dobře, tak jo, tak díky za rozhovor.